Jsou to velmi zajímavé kazuistiky. Já podle času mám 14:45, takže musel jsem to připravit tak, abych vám jich řekl co nejvíc, v co nejkratším čase. Takže kdybych vám říkal kazuistiky tak, jak se mají říkat, tak nedokončím ani jednu za ten čas. Proto je to zkrácený. Jsou to vlastně kazuistiky, které pochází od lékařů, takže všichni ty pacienti jsou vlastně prověřený a vy uvidíte změny stavu. Proč změna hladin omega-3, omega-6? Tady vlastně navazuju na pana profesora Zadáka, který o tom hodně mluvil. A jenom takové připomenutí, omega-6 jsou prozánětlivé mastné kyseliny, omega-3 jsou protizánětlivé mastné kyseliny. A ta jejich hladina v těle, aby nám fungovalo dobře a přirozeně, by měla být cirka vyrovnaná. Což bohužel není případ většiny lidí. A existuje diagnostika, která to umí měřit, o té se dozvíte později. Případně si můžete zakoupit brožurku tam u stánku, která tuhle diagnostiku detailně popisuje a rozhodně to za to stojí. Ale pojďme na to. Mám tady první případ. Astma, alergie, muž, 42 let. Takové dneska docela běžné nemoci, které už se považují za zcela normální, což samo o sobě je hrozný. Ale pojďme na to. Bronchitiální astmat, silné alergie na pyl, na prach, senná rýba. 2krát denně musel užívat léky na astma a na alergie a vlastně se neobešel bez kortikoidů, což jsou velmi silné léky a mají řadu vedlejších účinků, takže jejich dlouhodobé užívání není optimální. Velmi ho to omezovalo ve sportovním výkonu. V zásadě takovýhle člověk nemůže vést úplně normální životní styl. Jeho test a poměr omega-6, omega-3 byl vlastně na počátku 20,2:1. 20,2 těch omega-6, těch zánětlivých, vůči jedné omega-3 protizánětlivé. Což už sami cítíte, že není úplně v pořádku. A to je vlastně, dá se říct, dlouhodobý stav v tom těle. To není jako aktuální. Takže tohle to byl jeho výsledek. Po 4 měsících, kdy začal doplňovat omega-3 z polyfenoly, tak už tam viděl poměrně velké zlepšení. Protože tohle to jsou autoimunitní onemocnění, kde vlastně zánětlivý prostředí v těle je vyvolává, takže ve chvíli, kdy ho začnete odstraňovat, tak ty výsledky přichází i poměrně rychle. A tady vidíte sami, že přišly hodně rychle. A už jeho příští sezóna byla pro něj velmi přijatelná, kdy fakt mohl fungovat venku a léky užíval už pouze dočasně. A tohleto vlastně dosáhl během 4 měsíců. A tady vlastně vidíte, že když se otestoval po těch 4 měsících, tak vlastně on byl schopen za tu dobu ten poměr omega-6 a omega-3 dostat z 20,2:1 na hodnotu 4,1:1. Jinak ta optimální hodnota by měla být pod 3:1, kdy vlastně to tělo už je v protizánětlivém nastavení. Ale on se jí hodně výrazně přiblížil a vlastně nezměnil nic jiného. Všechny tyhle kazuistiky, které tady dneska uslyšíte, jsou pouze o tom, že tam nedošlo k přidání nějaké léčby, k ubrání nějaké léčby, ale pouze se vlastně změnil příjem omega-3 mastných kyselin. Pojďme se podívat, jak na tom byl po roce. Po roce vlastně už fungoval prakticky jako normální člověk. Užíval pouze skutečně nárazově, když bylo třeba mlhavé počasí, nebo zvýšený stres, což jsou faktory, které mají vliv zejména potom na to astma i na alergie, tak už jenom nárazově užíval. A tam bylo hodně důležitý jedna věc, vy ve chvíli, kdy změníte ten stav a snížíte tím poměr omega-6 a omega-3 mastných kyselin, tak to je ta první fáze, která tam je a která je velmi důležitá, ale neméně důležitá je ta fáze, to tělo v tomto stavu udržet.
A jelikož omega kyseliny jsou esenciální a tělo si je neumí samo vytvářet, a jelikož je v potravě přijímáme velmi minimálně, tak je potřeba je doplňovat. A ten úkol, který vy potom máte ve chvíli, kdy dosáhnete nějakého vhodného poměru, tak je udržet si ten poměr, protože to tělo vlastně přivádíte do jeho přirozeného stavu, což tady se povedlo velmi dobře. Pojďme se podívat na další výsledky. Metabolický syndrom. Muž 51 let. Počáteční stav. Diagnostikován metabolický syndrom, což vlastně je vysoký krevní tlak, cholesterol, hypertenze prvního stupně. Můžete se podívat, že i ten tlak, vlastně, který tam byl, tak byl poměrně vysoký, včetně i hladin cholesterolu. A doporučení lékaře bylo vlastně nasadit léky jak na vysoký krevní tlak, tak i na cholesterol, statiny. Bylo doporučeno užívat i na základě výsledku testu, který byl na začátku 17,1:1, tak bylo doporučeno užívat omega-3. Takže pacient vlastně začal s příjmem omega-3 kyselin s polyfenoly. Po 5 měsících vlastně užívání, tak jeho krevní tlak se dostal do zcela standardních hodnot, což je 130/80. A cholesterol, i přesto, že se ještě nedostal do těch optimálních hodnot, tak výrazným způsobem poklesl. Vidíte, že na 7,5. Stále jsou zvýšené, ale vzhledem ke zdravotnímu stavu toho člověka a to, jak fungoval, tak tohle je obrovský pokrok. Protože jak zvýšená hladina cholesterolu, tak i zvýšený krevní tlak samozřejmě jsou problematický ve chvíli, kdy vlastně dlouhodobě tohleto pacient řeší. A tady se jenom můžete podívat, když se otestoval vlastně po těch 5 měsících, tak ten poměr omega-6 a omega-3 mastných kyselin byl 4,5:1. Takže poměrně velký skok. Jenom pro zajímavost, průměr v České republice v těchto poměrech se pohybuje právě někde kolem 17:1. Takže ten pán byl na průměru. A pouze tahle ta změna stavu, vidíte, jaký přinesla efekt. Ono ne vždycky je to u každého, někdy je to pomalejší, někdy rychlejší, ale vlastně tohle to byl sledovaný pacient. Čas obíhá, pojďme dál. Tohle je další oblast. Kožní abscesy. 2 roky trvající kožní problémy, hnisavé, na různých částech těla. Museli se i chirurgicky tam dělat zásahy, odstraňovat. Doporučilo se užívání omega-3 s polyfenoly a navíc, protože samozřejmě na kožní problémy má velký vliv i stav mikrobiomu, tak se nasadily 8složková prebiotika, která vlastně pokryjí celé to střevo. Toto je vlastně výsledek prvního testu, 24:1, omega-6 versus omega-3. Po roce je pacient spokojený. Uvidíte za chviličku sami, jak se to i projevilo, protože u kožních onemocnění je vždycky nejlepší to ukázat vizuálně, ale já vám jenom chci ukázat, že vlastně po tom roce on byl schopen se dostat na poměr 6:1, což je obrovský skok. Řekněme, že do toho cílového nám ještě kus chybí, ale přesto už tahle změna přinesla obrovský úspěch. A tady jenom se můžete podívat, jak vypadal jeho stav na začátku a tady, jak vlastně vypadá po roce. A ty změny, které tam proběhly, opravdu bylo to, že navýšil příjem omega-3 mastných kyselin a začal užívat prebiotické vlákniny. Tak, pojďme dál. Další jedna z velkých oblastí, kterou dneska řešíme bez ohledu na věk u dětí, u dospělých, tak jsou potravinové alergie. Mám tady příklad ženy 65 let.
20 let problémy se zažíváním. 20 let je hrozně dlouhá doba, to už ten člověk to považuje za standard a už ani nevěří, že by to mohlo změnit. Takže to, co děláte, je, že postupně začnete odbourávat potraviny a skončíte na tom, že užíváte nebo jste schopni konzumovat jenom několik základních potravin a kdykoliv začnete užívat něco jiného, tak ty problémy se objevují. Vidíte sami, já vám to všechno nebudu číst, co Anna mohla nebo nemohla. Snažila se to řešit dlouhodobě i klasickou léčbou, bylinky, čínská medicína. Řešila i vysoký tlak, 200 na 130, to je opravdu vysoký tlak. A v tomhle tom žila relativně dlouho a velmi omezený život. Tady se můžete podívat, když se otestovala, tak výsledek jejího prvního testu byl 22,3:1, takže vysoko nad průměrem, který je tady v České republice. A po roce postupně zjistila, že může začít užívat i další potraviny. Mohla podstatně rozšířit ten sortiment potravin. Stabilizoval se vysoký krevní tlak na nějakých 120 až 150, na 70 až 80, což jako je super a obrovská změna. A hlavně zbavila se zánětů a začala fungovat a žít normální život, což nevím, jestli po 20 letech si umíte představit. A toto je vlastně výsledek jejího testu, který se dělal po roce. Takže sami vidíte, že to je velká změna. Jo, je to skutečně o tom, že musíte zajistit pravidelný přísun omega-3 mastných kyselin a zajistit, že to i tělo je schopné je vstřebávat, protože zdaleka ne všechny mastné kyseliny, které jsou dostupné, to tělo umí vstřebávat. Máme tady poslední kazuistiku, mám na ní 2 minuty, takže to bych měl stihnout. Silné migrény, žena 65 let. Letitá anamnéza, bolesti hlavy, zvracení, výpadky zorného pole. Jsou to stavy, kterými dneska trpí stále více a více lidí, takže často se opakují. Užívala silné léky, triptany a četnost záchvatů byla i několikrát měsíčně. No, to jsou takové ty stavy, kdy víte, že to na vás jde, pak vás to úplně odrovná, vyřadí vás to z provozu a pak se z toho ještě nějaký ten den dostáváte. Tohle, když se vám děje xkrát za měsíc, tak přece jen to velmi omezuje váš život. Výsledek jejího prvního testu byl 27,1 omega-6 vůči 1 omega-3, takže skutečně hodně špatný výsledek. Ono víceméně to odpovídalo i jejímu jídelníčku. No a po roce užívání omega-3 z polyfenoly se vlastně výrazně snížila četnost atak a z původních cirka 3 měsíce, kdy si vlastně brala i volno a byla vyčerpaná, tak to bylo třeba jednou za 2 měsíce, někdy jednou za 3 měsíce. Ta změna opravdu velmi výrazná a byly tam ještě další efekty, jak vidíte, zlepšily se vlastně dutiny, protože tam byly problémy s dutinama a byla tam vlastně celoroční rýma, což jsou vlastně i vedlejší efekty, které se tam projevují. No a její výsledek po roce byl 3,8:1. Myslím si, že opět je to o velkém skoku a opět je to další důkaz toho, jak dostatečný příjem omega-3 mastných kyselin je důležitý pro naše tělo v mnoha aspektech, protože to, co jste tady viděli, tak byly kazuistiky z různých oblastí vlastně zdravotního stavu, ne pouze z jedné. A vlastně to zánětlivé prostředí v těle ovlivňuje fungování celého těla a všech našich orgánů. Takže ty důvody, proč je užívat, jsou zcela jasně daný a pokud to nejste schopni zajistit ve stravě, což většina populace není schopná zajistit ve stravě, protože 97% lidí podle výsledku testů toho není schopná dosáhnout, tak nám nezbývá nic jiného, než doplňovat vlastně omega-3 mastné kyseliny
formou nějakých doplňků. Protože změna jídelníčku, i když ji chcete, tak není jednoduchá. Takže za mě všechno, doufám, že to pro vás bylo zajímavé a inspirující. Děkuji vám za pozornost. Práce.